Zdravím a vítám vás všechny u Age of Empires 2, 1v1 na aréně, kterou mi tuto hru, tento záznam poslal tady Falcon 69, neboli Cheesebook, jako můžete znát na Discordu všichni, od možných jiných her z Total Warů, turnajů, anebo právě, myslím, že párkrát byl tady s Agema. Takže tu máme fanouška našeho Cheesebooka, který zde hraje jako modrý Teuton, a proti němu se postavil tady Alex Tojo. Asi Tojo hádám, to bude asi znít lépe za litevce jako červený. Už jenom teď od pohledu, co koukám na tu minimapu, tak je to pro toho litevce docela vin. 3 radiky hned za hradbama. To je poměrně nepříjemný, co si budem říkat. Čísbu má tady docela i dálno. Na reliky je to hodně dobře vygenerovaný pro toho litevce. Tak, tady naštěstí nám neumřela vesničenka na praseti. Jinak kluci jsou trochu nižší ela. Vidíte tu, že Falcon nebo Čísbu je 694 a jeho protivník je 657. Ale tak kluci začínají, takže předpokládám, že začátky jsou krušný, ale můžeme sledovat, jak se chlapcům povede. Cheesebook trochu idluje, to může být docela nepříjemný, ale vypadá to, že zkušeně si tu ničí hradby. Asi když už to jako Cheesebook děláš a vidíš, že tu tady, jo, máš to prozkoumaný, normálně se klně Cheesebook, když se na to budeš koukat, dělává to, že mé zboříš celou tady tu vrstvu. Není třeba si to tady nechávat, ono v podstatě ti to ničemu nepomůže, nic to neubrání. Hlavně je, že nešel semka, nešel si sem, i když vlastně tu woodlineu tam vlastně vůbec nevidíš, takže to je pohoda. Ono totiž je nepříjemný, nevím, jestli se to stalo. Asi mě ne, ale mám pocit, že to bylo v nějaký týmovce a jeden z nás se šel do této jakoby kapsy, že jo, z toho lesa. Myslel si, že to tam je bezpečný, že to tam je volnutý a on tady takhle chyběl jeden stromeček. Jeden stromeček, aby to bylo zavřený. Přijeli najti sek a 20 lidí mrtvejch. Takže to bylo poměrně příjemný. Na to je replíce dám majzla, ale tady si to Cheesebook udělal dobře. Můžeme se podívat, co litevský protivník. No celkově máte tu generaci jakoby zajímavou, co se týče možnosti těžby dřeva. Tohle to je vysloveně ty 4 stromy, nebo kolik? 6 stromů. To mi přijde jako výsměch. To je vysloveně opravdu výsměch tady, co mu udělali za dřevo. Opět ale má to tady možná i lepší, jak Cheesebook. Má tady tu takovou pěknou kapsičku, kam se může schovat, tady dát kempík, ale těžba jako vínko. Tady byl tak, nevadí. Jak to tady s náma vypadá? Tady ty dvě kravičky určitě chce Cheesebook mít tady někde kolem tisíčka. Dávkuje si tam ty zvířátka, to je fajn. Nicméně určitě poradím jednu takovou věc, čtyři být můžou na dřevu, všechno, co může spát na jídlo určitě, a ten mlýn je možná moc brzo. Ten mlýn je možná příliš brzy a jídlujeme. Další mlýn bych nestavěl, určitě bude super naučit se ty srnky pušovat k týsku. Není to nic složitýho, chce to jenom trošku chytnout do oka, jak to funguje. Kdyby náhodou, vím, že bys mi Cheesebook psal, jestli dáme nějakou hru, klidně můžeme k tomu chvilku sednout a ukázat si pár věcí. Je to jakoby škoda, protože ta arena je taková, je precizně celkově nějaký build a jet. A
Hlavně buď to FCčko, no. Když na vašem elu nechci samozřejmě podceňovat nebo soudit, a aby to vyznělo nějak špatně, ale tady si myslím, že všichni pojedou v podstatě 3TC boom, že jo, a bude z toho spíš taková delší poklidná hra. Hleda, že by tu opravdu někdo sledoval hodně AJ a byl to nějaký arena klauník, když já to neříkám jako nějak hanlivě, tak jsem to chtěl říct, protože arénu hraju taky, občas si jí dám rád, ale poslední dobou prostě vypadají jinačí mapy, byť mám většinu otevřenou, protože akorát banuju Megáč, ten moc nemusím, ale občas si ho taky dám. Máme tu pravděpodobný fight scoutů a vzhledem k tomu, že čízbu ještě nejde up, tak by bylo jistě dobré se tomu souboji vyhnout. No nevím, kdo zvítězí. Bohužel to vypadá na litevského skauta a čím díl se to bude prodlužovat, tak tím bohužel pro čízbu a asi bez čízbu muset, no, zajet dovnitř. Teď je teda v pasti, ale furt je tu může prudit. Asi si nedá pozor, vypadá to, že nedá si pozor a zůstává zadarmo zase. Teď určitě vyhraje i přes Feudal vlastně Cheesebův scout. Ale nemyslím si, že to má šance, je to tak. Takže máme po litevském scoutovi to dávat drobátku výhodu. Byť se mi teda, no, chtěl jsem říct, že to jede poměrně hezky čistě. To jak šel hezký počet vidlí, tak by to tak nějak mohlo být, nebo mělo 24 plus 2 up, že jo, ačkoliv bohužel nám nevychází vůbec surky. V tu chvíli už měl akorát stavět dvě budovy, což je market a kovárna, a měl jít pomalu up. Řekněme, že člověk v tu chvíli má mít 500, 550, 600 jídla třeba, pomalu to dodělávat, ono by se to nahnalo, ale tím, že neměl rozdělané ty farmy, 46 farem má být a asi pár vesničen má dodělávat jenom. A dokonce už tady vidím, v čem byl problém, protože se tam fajtili skauti, tak litevec si vůbec nenapušoval taky srnky a to je to jídlo, co nám chybělo, že jo. Když se naklikneme, tak to je 560 jídla, takže řekněme ty 400, no to asi přeháním, 450 reálného jídla, protože něco vždycky uhnije. Čízbu je teda up, oponent nám stále do castlu ještě nemíří, nemáme jídlo a čízbovi to vychází dokonce i trochu lépe, co koukám. Jenom to chce honem mít na ten gold, ještě nemáme dost goldu na ten castle age. Je tady už na čem co pracovat, ale myslím si, že na 700 elo, když to zaokroulíme, to není zlý. Určitě je dobré, že se nezdržujeme za tím upgradama, postavíme budovy a budeme to dodělávat, jakmile klikneme dobu, což je správně podle mě. Máme market, chybí nám, ano, používáme market, koupíme dobu, výborně. Klidně bych využil toho obrovského spamu dřeva, to už jde říct prostě jinak, to je nevyžádaný dřevo. Tak bych to trošku poladil s tím tou ekonomiku, dokud to dřevo má nějakou hodnotu. A přesně jak čízbu dělá, tak jako nakoupil nějaký ty upgradey. Určitě budeme chtít i horskular, aby nám ty farmy fungovaly jak mají. Aby to bylo co nejefektivnější, 29 vidlí je pěkných. A tím, že jdeš ten castle, je to super. Ale už je určitě třeba se připravovat na to, co budeš chtít jít. Zatím to spíš vypadá z bio pohledu, že se budou házet tisíčka teda, že půjdeme
hodit třeba týsko tady mezi goldy, což by se mi líbilo to místo, a tady bych to ještě poboural, asi tady tu část horní. A hodil jsem tisíčko taktéž. Skautík se snaží nějakým způsobem proportit skrz les, ale nemáme prostor. Litevec dělá velkou chybu. Mohl mít dávno market, místo toho postavil baraksy a renčku. Což zrovna s Litvou. Lučišníci, nevím, no. Je mi to nějaký zvláštní. Ale hádám, že chlapci, jak říkal, jsem už předtím, asi se prostě učej a zkoušej. Užívaj si túru a tak by to samozřejmě mělo být. Castleage nicméně na straně Cheesebova bude velkou výhodou. A určitě bych stavil ještě to další tisíčko, kledě bych na to hodil tady 6 vidlí. Poboural bych to tu a stavil další tisíčko. Máme na to surky, rychle to využít, nabumit. A pak pojedeme. Jsem se zvědavej, co bude chtít Cheesebu jet. S tím teutorem mě napadají asi jenom najti. Prostě rozjet najty, možná když by se troufl, tak nějakýho monka, nějaký monky sebrat reliky. Ale to jsou všechno takový ty pokročilý už jako věci. Asi ze začátku by bylo dobrý naučit se právě boomovat, jet ten fast castle, z toho ten boom a následně, pokud se bavíme teda jenom o aréně, tak jít kupředu. Upgrady děláme, to je velice sympatický. Teda děláme nějaký upgrady na damage. Ze strany Litevce přichází brnění pro pěchotu. Kdybych chtěl jet pajky s lukama, je to možný. Ale stejně to jo, jako litevský střelci. Co vůbec si jako by tím myslím jistě, Litevec nemá arbane, pokud se nepletu. Nebo víte co, já to takhle... Mě to zajímá. Já vím, že bych to měl vědět, jako teda strašně profesionální caster, ale... Nemá arba. Je to tak, nemáme arba. Tak jenom pro ujištění, abych nevypouštěl nějaký kachny. Arba nemáme a to mi přijde takový blbý, protože budeme investovat do něčeho, co dlouhodobě nepoužijeme. Což zrovna na aréně není úplně nejlepší. No. A už pojedeme stáj. Výborně. A stejně by se mi asi víc líbilo ještě další tisíčko. Jako máme toho dřeva spoustu, těžíme už kámen. Takže asi bude nějaký hradík. Ono, jestli můžu takhle poradit. Tak na té aréně jsou takový, když to řeknu, dvě mety. Buď brutální boom, a nebo cast drop. Takže možná pokud tě nebaví Cheesebu dlouho jet nějakou ekonomiku, tak bych se naučil dropovat s káslem na tom tvém elu, si s tím vystačíš v podstatě do 11 stovky. Pak už to bude asi složitější. Nicméně jdeme teda na 3 tisíčka, což se mi líbí víc. Bůchl bych tam klidně ještě jednu stáj a jedno tisí třeba tady do zádějc. Rozjel farmy, rozjel všechno, nabouchal tam ty vidle, co je můžu. Víc farem, víc na dřevo. Tím, že máme tohle týsek, můžeme ty týska dát jim main pointy po těch surkách, můžeme pak jenom klikat vidle, no už se to tam bude sypat samo. Litevec utočí krzboumeny, ale to nám asi vadit úplně nebude. Stačí nám udělat nějaký nighty, pokud možno, tak udělat ale brnění. Bloodliny jsou super, ale bude potřeba hlavně to brnění, aby jsme ustáli nějakou palbu od těch kuší. Protože protivník už má modkin. Navíc už dělá tambering, takže bude přesnější a rychlejší ve střelbě. Balistiku ještě nemáme, ale
Vzhledem k tomu, že teda chce jet kuše, tak to může být otázka času. Na to bych dával opravdu pozor. Upgrady máte oba docela hezky. To je jako, to se tak nevidí. Možná i bych zvažoval to wheelbarrow. Tím, že máte oba víc tisíček, tak by ho to chtělo. Vesničanů máte podobně. Čízbu teda proidloval. Asi po mém vzoru. Ale ne, určitě je dobrý i na ten idle time občas koukat. Tím, že máme 3000, tak nám to bude naskakovat rychle. Je to nebezpečný. Bereme reliky. Tak to rád vidím, bereme reliky. A hlavně je divný teda, že Litevec, nevím, možná je to fakt taky úplně nějaký nováček. Hrajeme Litvu, nebereme reliky. A máme tu díru. A to je mega průser. Máme tu díru. Cheese bude s dropem. Má nějaký nighty. A 4 nighty a 6 crossbowmenů. Věřím tím nightům. Na tomhle elu pochybuji, že bych viděl nějakého mistra, co zvládne mikrovat. Takže předpokládám, že 6 crossbowmenů umře. Stop pro, minimálně teda, když se porovnáme, tak na čísle to úplně jasný. Litevec bere reliky. Výborně, výborně. A pomalu děláme upgrade na jízdu. Zatím žádné stáje, ale vypadá to, že chceme přejít no, na ty nighty vlastní. Tohle to nechápu, tohle to úplně hloupá zeď. Proč to prostě neudělá takhle? A měl by klid. On si takhle akorát voluje ty své vesničany, aby nemohli. Já už tam staví kempík, no, ale stejně to je tak neefektivní. Je to hrozná škoda, zbytečná, tyjo, až povalu. Hlavně vůbec nezachraňujete tím ty vesničany. Je to tady. Drop. Tisíčko, třeba disrespect tisíč od Cheesebooa. Když, abych se možná tisíčkem, no. Pokud možná tisíčka se dělá doma, na té aréně. A když už je co nějaké vepředu, tak buď workshop, ale v tvým případě už jenom také s Teutonem a když vidíme, co jedou lidi, tobě stačí 2 petardy a dělat jenom nighty. 2 petardy, dělat jenom nighty. Boom, zeď dole, projedeš a jedet. Nicméně nám teda oponent dělá obranný hrad ve svém eku, pokračuje v crossbowmenech. My děláme teutonské rytíře, což viděli jsme crossbowmeny, to není úplně nejlepší nápad, protože teutonští rytíři jsou hodně náchylní na palbu od střelců, navíc jsou pomalí. Takže aj toho učíka nedoženeme. Zůstal bych prostě u těch rytířů na koních a opravdu šel někudy dopředu. Navíc jsme zbořili už bránu, teď už bychom tam měli najet. Není na co čekat. I kdybych tam třeba poslal aspoň ty 3 nighty, ať to teda scoutnou. Mezi tím Muscle Knighty máme strašnou výhodu oproti protivníkovi, nebál bych se to, skóre vypadá jinak, ale je to vlastně jenom tím, že oponent má strašně surek, tady je rozdíl v ekonomice, oponent nám strašně jakoby plitvá surkama, šetří je, syslí si to. Možná proto i ten hrát neže kvůli defenzívě, ale budeme asi impovat. To na straně Cheesebooa úplně není, ale jsem rád, že jdeme kupředu. Tak to mělo být, jenom škoda, že jsme nešli mnohem dříve. Mohli jsme stopnout ten hrát. Wheelbarrow máme. Jasně, tady už vidím i v čem je ten rozdíl. A to jsou hlavně upgradey. Kde oponent má solidní eco upgradey, má všemožný upgradey na armádu.
A tam bude právě ten rozdíl v tom score. Navíc má i handcard, což nám dělá dost velký eko rozdíl. Stahujeme se zpátky. Torka je mi nepříjemný, oponent nám teď může jít do Imperiálu, což jestli se stane, tak náš hrad a celkově naše agrese je v ohrožení. Doma nám to moc jako mi nestojí ta ekonomika, ale neděláme ty vidle, prostě idlujeme, ale chápu, bojujeme. Snažíme se bojovat. Ten litevec dělá hroznou chybu, že se snaží jet tady nějaký pajky. Má strašně surovin a nepoužívá je. Potřebujeme imp, potřebujeme treby, aby jsme se zbavili tohohle útoku zepředu, protože čízbu nám mi mohlo taky impnout teď. Kdo udělá dřív imp, uzavírejte sásky. Je to čízbu. Výborně. Tak tohle hodně rozhodne, si myslím už. Protože čízbuovi, ať to tady vypadá, jak vypadá, stačí mu udělat, aby klidně asi dělal jenom ty nighty. Protože i když on udělá spoustu těch pajků, tak mě bude stačit klidně 10 teutonických rytířů, abych mu to všechno vyzabíjel. Ty pikemeni tam budou jenom šimrat na jejich zbrojích. Tohle je hodně výhodný boj pro čízbu a navíc jakmile přijde Imperial, přijdou trebušety, tak je to GG. Litevec, nevím, že by měl šanci to nějak ubránit. Někde tu má Monka, toho nepoužívá. Tady. No a Litevec nám přišel v armádu, což je pro ně velká bída. Tak už ti rytíři zabíjejí jak rozby, nějaký vidle. Bylo by nejlepší je dát do těch piranidel a jí zničit ten hrad. Vždycky můžou vyskočit, zabít, co útočí na beranidla a zase vylézt. Ale máme tu spoustu knightů. Myslím si, že to fakt jenom otázka tohoto tady uspamovat v úvozovkách. Děláme pikeman upgrade úplně zbytečně. Tady nebylo vůbec na co používat spíry a pajky. Litevec nejel vůbec nic, jel nějakého důvodu kuše. Pak udělal spoustu kasárn kvůli teutonským knightům, což je docela špatný pro vás. Protože ten plus jedna armor, navíc by tak by byl imp, takže byl plus dva. A když se čizbu udělá všechny brnění, tak má poměrně obrněný knighty, kteří jsou schopní pekelně potrápit ty pikemeny. Ne, že ne. Velká škoda, oponent mohl předvést určitě ještě mnohem více toho. Mohli kluci třeba upovat ve stejnou dobu, ještě bychom si mohli užít nějaký trap war, ale čizbu to vyhrál tím, že opravdu zautočil první s nějakou opravdu solidní agresí přes ten castle, je to prostě jistota. Takže možná jediný takový domácí úkol pro čízbu a naučit se FCčko do castle dropu a vystačí si na tisícovku. Po případě si můžeme teda ukázat i pár jiných věcí, jak jsem zmiňoval, napušovat ty srnky a tak. A pak se to bude hrát jedna báseň. Nicméně určitě děkuju za zaslaný replay, moc si toho vážím, můžete i vy ostatní. Ať jste elo jaký jste, moc rád se podívám na jakoukoliv hru. No, tady víte, jak to kárečko prostě bylo rozhodný. Ekonomiku měl lepší, ale prostě nepoužili jsme ji. Měli jsme spoustu surek, které jsme nepoužívali. Uptime byl slušný, ale třeba jeho kluci, ideální stav na Fast Castle je 14.50, jo, to je ideální prostě čas. Takže jenom takhle pro přehled. Hodí se většinou 20, 22 feudlů, pak se udělají myslím 24 plus 2, že jo,
který se udělají v Castlu, mezi tím uděláte market a kovárnu a pak se jede ten Castle. Po případě jedete víc a je do toho zahrnutý i to, i ten kámen, aby vám to vyšlo. A nebo jedete FCčko a rychle z nějakých surek přesunete se ze dřeva nebo z berries, nevím odkud přesně. Prostě vezmete velký počet vidlí a jdete rovnou do toho kamene, abyste ho natěžili včas. A v těch 14 spade vlastně vyrážíte s vidlema. Nebo i před 14.50 vyrážíte s vidlema, abyste dokázali postavit hned ten castle. Ale pěkná hra, myslím si, že na 700 elo, vidíme tady nadějný hráče. Překvapil mě teda tebe s těma lukama. Myslel jsem, že to třeba bude i na způsob nachrání reliků, mě ještě napadlo. Ale nikoliv, čízbu to tady zkušeně vyzbíral. Něco má teda litevec, ale sebral to čízbu. No a ten impik by rozjel tak nebo tak, i kdyby se oponent nevzdal, tak by ten imp strašně rozhodl. Tam už by to byla opravdu konečná. Nicméně, díky všem za sledování. Snad jste si užili i takhle hru zaslanou jedním z fanoušků a s ním se mějte a ať se vám daří.